mi a co je to coura? Já! Hajď se jeden. Chčije a chčije. Prosím vás, do které třídy chodí Hujer? Po schodech nahoru a doprava. Je to kreslírna. Děkuji. Co tady děláte? My jsme od strýca Hojerovic. To si jdeme zeptat. Opatrovíš, kreslírna. Prosím vás... Hujer, opatrovíš, kreslírna. Je to rebel! Mládežníku. Šup. Pověsíme. Zazběje nějakou koledu. Narodil se... Drž hubu, nemůžeš se to zbavit aspoň na Vánoce, člověče, tyhle ty politické provokace. Kriste, pane, takže on se ten most při teplotě 30 stupňů Celsia roztáhne o 17 metrů. No, byl horko, tak se ten most roztáhl. O 17 metrů? Jsem se jenom přepsal v desetinný čárce. Tak ten most se roztáhne o 1,70 m. Už jsi někdy viděl takový most? No, na Berounce, ve Všenorech. Odchod, to je čistá koule. Já byl na roztažnost Počkej, nech to. To je skvělá muzika. Tyjo, co to je za muziku? To je státní hymna, ty vole. Jo, vlastně, státní hymna. Já jenom, že ji nehráli tak dlouho instrumentálně, tak jsem na ní zapomněl. Proletáři všech zemí, vylište si prdel! To zas bude v Álejích nablito. Ty meč, ty tomu tak rozumíš. Máš místo mozku zpěva kostku. Dovol. Taky pak dovol. Vy jste doktorka? Ano. A věříte v Boha? Já? Ne. Nechápu, jak může vůbec někdo věřit. Co, proč mi nemohl? Však nejsou důkazy. Nikdo ho nikdy neviděl. Však vašu piču jsem taky neviděl a věřím, že ju máte. Pane Preďka, vydržte u aparátu. Moment, přepojím, ano. Vydrž, Preďka, vydrž. Kdo měl dneska v noci službu u Moničáku? Já? Kdo já? Ujď vomáčka, prosím. Sakra, to neumíte říct jako chlap? Ujď vomáčka, vole. To je dobrý. Měl jsi štěstí, Jaromíre, je to těsně vedle, na funkci to nebude mít vliv. To jako na funkci rostlináře, jo? No to už vůbec ne. Mě by jenom zajímalo, kde udělali soudruzi z NDR chybu. A nyní se přesvědčíme, zda je přítomen Hliník. Hliník se odstěhoval do Humpolce. Vy jste se zase kochal, že jo, pane doktore?